promluvit k vám, pozdravit vás a říci, že výročí, které si teď připomínáme, je v podstatě výročím, které zosnoval ve svém díle už náš Jan Amos Komenský. Protože svoboda občanská, svoboda církevní a svoboda vůbec je základním darem každého člověka. A je to to nejvíc, co člověk může získat. My jsme svobodu získali, ale abych nemluvil jenom nadšeně optimisticky. Dnes už také vím, že svoboda nikdy nesmí být anarchie a že moje svoboda nesmí ničit svobodu někoho druhého. Vzpomínám na vás v těchto dnech, na své milované město, kde náš projekt Vivat Comenius začal a těším se, že se v příštím roce u příležitosti 350. výročí úmrtí Jana Amose Komenského opět setkáme.